Já si leadership definuju ve čtyřech odrážkách. Za prvý je to schopnost získat lidi, za druhý je to schopnost probudit v lidech to, co by v nich normálně dřímalo. Za třetí, a to považuji za nejpodstatnější rys dobrýho leadershipu, je to schopnost vybudovat prostředí, ve kterým budou moct být lidi sami sebou a ve kterým ze sebe dostanou to, co by normálně nedostali. A za čtvrtý je to schopnost pomoct lidem v tom, aby se stali tím, kým jsou. A myslím si, že dobrý leadership poznáte především na tom, že lidem zářejí oči a že spolupracují. Proč se věnovat leadershipu? No, je v dnešním světě nějaká důležitější dovednost? Totiž době, v které žijeme, se říká mimo jiný doba postpravdivá. A to proto, že pravda se stává relativním pojmem a že zdá se mi svést je populárnější než někoho vést. A když se dívám především do politiky, do velkého biznisu, do státní správy, vlastně kamkoliv, tak mi přijde, že to hlavní, co potřebujeme, jsou právě lidi se schopností a odvahou někoho opravdu vést, spíš než svést. Jestli se dá leadership naučit? No rozhodně, do velké míry. Z mýho pohledu stojí leadership na dvou základních nohách. Ta první, tý se říká nejčastěji integrita, což je soulad se sebou samým. Soulad mezi tím, co člověk říká a tím, co dělá. S tím, že čím víc je člověk tím, kým je, tím víc se objevuje takový ten přirozený magnetismus, kdy přitahujete lidi, kteří to mají podobně jako vy a odpuzujete nebo jednoduše nepřitahujete lidi, kteří to mají jinak. To je první noha. Ta druhá, to je set určitých naučitelných dovedností, jako schopnost získat ostatní pro svoji myšlenku, schopnost naslouchat, schopnost stanovit a hlídat hranice. Tvrdě, kamarádsky nebo jinak byl název, který jsme zvolili někdy před 10 lety. Ten kurz je fakt už jako starý. A to proto, že tenkrát ještě víc než dneska mám pocit, že lidi v přístupu k druhým lidem viděli dvě základní cesty. Buď takovou tu tvrdou, siláckou, šéfovskou, kdy si dupnete a musí to být po vašem. A nebo takovou tu kámošskou, kdy se to tak jako promíjí, nechává se to být. A ten kurz vznikl proto, aby jsme ukázali a rozšířili tu třetí cestu, která stojí na sdíleném smyslu, sdílených hodnotách, vyjasněných rolích, vyjasněných pravidlech a obecně na partnerství. A to je myšleno tím jinak. Jak to probíhá? No představte si skupinu 8 až 12 lidí. Navykli jsme si jezdit na takový moc hezký statek v Solopiscích u Sedlčan. Je to velmi neformální. Jezdí zpravidla majitelé a lídři z menších firem. Občas tam je někdo z korporace a občas někdo z nezisku nebo ze státní správy. Struktura kopíruje ten pohled na leadership, který jsem popsal, to znamená, že v první části se věnuje osobnosti lídra, to jest probuzení, nastartování toho vnitřního magnetismu, a v druhý se věnujeme dovednostem, který člověk potřebuje pro budování společenství. Stojí to převážně na debatě a sdílení, jsou tam nějaký myšlenkový experimenty, cvičení, ale spíše to takovej dvoudenní debata, řízená, strukturovaná podle agendy, která je relativně pevná. Cílem je osahat si základní principy tak, aby na nich účastníci mohli začít pracovat v zásadě i hned po návratu do svého života.